Ve světě shopping center není jméno Renata Nejtková neznámé a proto se ptám, proč chodíte na RetailCon? Protože tady potkám vás. Vždycky se tady dozvím něco zajímavého, protože je to krásné kreativní prostředí. A například teď jsem strávila krásnou půl hodinu u oběda s mladými teenagery nebo chlapci z internetu, kteří nám na pódiu vyprávěli o tom, jak tuto mladou cílovou skupinu zaujmout. Vždycky se to dozvím něco zajímavého a nového a potkám zajímavé lidi, to je důležité. Děkujeme mnohokrát a chcete-li i vy vědět nové trendy, které k nám míří ze světa, anebo o tom, jak oslovit mladou generaci, přijďte na 17. ročník.